tady jsou kola. Ahoj, Emmy. Ahoj. A kolo, to není kolo, to neba. Tady jsou kola. Sluníčko a mrak. Už je hodně tlo dole. Nezatmíme. A tam jsou kola. Za náma jsou nejhezčí výhled. A my jsme si k němu sedli zádem. To je pravda. Má to slovo a taky to potřebuju. Kočka? Uber. Mě točíš? Super.
mám já, aby. Ne, to tak ne. Istanbul technical. Neměli jsme ho už? Ne. Ne. Ne, ne, fuj. Ne. To je hezký. Ale Leiden. Boxer. Emo, dobrý záda. Jo. It's a match! Tak neschlatuj. Pašme. Co? Mám tě.